Dobrý den, krásné odpoledne. Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Ten dnešní webinář je zaměřen a určen především začínajícím učitelům, ale samozřejmě nejen těm. Bude nás zajímat komunikace s rodiči, jestli je v posledních letech náročnější a jak případně eliminovat riziko konfliktu. U dnešního webináře Národního pedagogického institutu České republiky a projektu SIPO vítám lektory Věru Šimečkovou a Libora Skalu. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Vy oba působíte jako ředitelé škol, máte za sebou bohatou pedagogickou zkušenost a spolupracujete také s Národním pedagogickým institutem. Paní Šimečková, prosím, jaké jsou vaše aktivity? Tak děkuji také všechny, zdravím, děkuji za to přivítání, také zdravím všechny, kteří se připojili na dnešní webinář, je vás opravdu hodně. Moje aktivity v rámci Národního pedagogického institutu je vlastně zapojení do projektu SIPO, kde funguji jako člen realizačního týmu aktivity začínající učitel. A dále pracuji ještě v rámci projektu APIVB jako coach pro ředitele škol. Libor Skala, já jsem četla váš článek právě na webu projekt.cz. Děkuju, to jste hodná. Tak já mám zapojení vlastně v projektu SIPO, nebo respektive na NPI, ještě o něco bohatší. Začínal jsem tedy v klíčové aktivitě vzdělávání, v současné době tedy v pilotáži, v implementaci. Zároveň jsem i v kabinetech, jsem zapojený v kabinetu přírodovědného vzdělávání pro Prahu 9. A mimo teda projekt SIPO, ale na NPI, jsem v projektu Dějepis Plus. Děkuju. Dovolte na úvod takovou možná kontroverzní otázku. Zdá se mi, slyším to v okolí, že komunikace s rodiči, mnohdy i žáky a studenty, je zdánlivě stále náročnější a není daleko k potenciálním konfliktům či neschodám. Je to opravdu jenom můj dojem, a nebo z vaší mnoholeté pedagogické praxe můžete toto potvrdit? A případně, kde vidíte důvod, že těch konfliktů je, jestli tedy stále více? Věra Šimečková. Děkuji za slovo. Já vlastně bych ráda řekla, že pokud rodiče bereme jako partnery, to znamená, že oni jsou informováni o tom, co se ve škole děje, znají školní prostředí, znají prostředí třídy, kam chodí jejich děti, ví, o čem to v té škole dané je, jsou jakoby informováni o věcech, které by je mohly dopředu zneklidnit, tak vlastně eliminujeme už případné konflikty a tahle ta jakoby ta příprava na to, že by něco takového mohlo nastat, taková eliminace rizik, se určitě vyplatí pro to, aby těch konfliktů bylo co nejméně. Děkuji za odpověď. Poprosím i Libora Skalu. No, já si myslím, že těch konfliktů v poslední době přibývá, nebo že jich je určitě víc, než tomu bývalo v minulosti. Já si myslím, že učitelé a svým způsobem i žáci vlastně čím dál tím víc se považují v podstatě za klienty těch škol, takže se čas od času takhle vlastně ke školám i chovají. A vlastně to, co v minulosti bylo naprosto běžné, že třeba se prospěch chování žáka rozebíral individuálně před celou nebo před všemi rodiči během třídních schůzek, tak si myslím, že by bez nadsázky skutečně dneska zavánilo i žalobou třeba. Takže prostě věci, které dřív byly naprosto běžné, tak dneska jsou nemyslitelné, ale v podstatě proto jsme tady dneska, aby jsme si řekli něco o tom, jak těmto problémům předcházet. Tak, my tady vidíme úvodní slide naší dnešní prezentace, který se tady jmenuje komunikace s rodiči nejen při třídní schůzce. Já teďka nevím, jo, dobře, já si musím dát pryč tohle. Tak, dnešní webinář bude rozdělený do několika bloků, přičemž toho prvního se tedy ujmu já a téma bude obecné zásady komunikace s rodiči. Vy, začínající zkušení učitelé, určitě víte, že na začátku každé hodiny by se měli vaši žáci dozvědět, co na konci hodiny by měli vědět. Takže i já vám tady na začátku té první části řeknu, co byste měli, nebo čeho byste měli být tedy schopni, takže měli byste být schopni na konci té první části uvést důvody komunikace s rodiči, proč nejčastěji s rodiči komunikujeme.
uvést také konkrétní druhy nebo způsoby komunikace s rodiči a na závěr si řekneme i nebo zmíníme obecné zásady a teze komunikace. Poprosím o další slide. Proč tedy s rodiči komunikujeme? Jeden náš milý kolega říká, že informovaný rodič rovná se spokojený rodič, na druhou stranu neinformovaný rodič je zdrojem problému. Vždycky, když vlastně chceme po lidech nějakou akci, nějakou činnost nebo zavádíme nějaké změny, tak je nezbytné, aby pro hladký průběh ti zúčastnění, tedy i rodiče a jejich děti, vaši žáci, měli maximum informací. Takže to je vlastně důvod, proč s rodiči komunikujeme, aby jsme právě těm problémům předcházeli. A tady máme vlastně ty nejčastější důvody, proč s rodiči komunikujeme, a u každého toho důvodu, proč s rodiči komunikujeme, uvedu i konkrétní vlastně způsoby, konkrétní informační kanály, které jsou pro tu kterou věc vhodné, případně i nevhodné, kterým bychom se právě měli vyhnout. Na prvním místě máme různé akce třídy. Pro informace o akcích třídy pochopitelně je nejlepší nebo ideální zvolit e-mail, případně nějaký oficiální informační kanál, který škola má, což můžou být třeba poměrně častí bakaláři, případně škola online. Pro informace o akcích třídy jsou také vhodné třeba webové stránky třídy. Co už tak vhodné není, tak jsou třeba webové stránky celé školy, případně školní Facebook. Na druhou stranu, pokud třeba má třída založený nějaký facebookový profil pro rodiče, pro žáky, tak naopak to vhodné je, nicméně asi to nezajímá zase rodiče celé školy. Pokud jsou mezi rodiči a učitelem jejich žáků, třídním učitelem, nastavena pravidla, tak proč ne třeba použít pro komunikaci o akcích třídy WhatsApp, případně Messenger, anebo nějaké jiné podobné médium. Ale samozřejmě záleží to zase na tom, jaká mezi těmi rodiči a tím učitelem panuje důvěra a jak mají pravidla nastaveny. Podobné vlastně informační kanály jsou vhodné i o informacích o práci a životě třídy, pochopitelně informace o posunu žáka konkrétního, tak je ideální osobní setkání rodiče s třídním učitelem, případně e-mail, anebo takzvaná tripartita, což je schůzka ve třech tedy, rodič, třídní učitel a žák. Jak už jsem před chvílí zmínil, v současné době je naprosto nepřípustné, abyste vlastně o prospěchu či neprospěchu o chování konkrétního žáka informovali na třídní schůzce před ostatními rodiči, a o takových vlastně citlivých tématech asi taky není vhodné hovořit s rodiči po telefonu. Velice citlivé téma je rovněž komunikace s rodiči o případné návštěvě jejich dítěte v pedagogicko-psychologické poradně, případně vlastně informace nějaké prvotní od třídního učitele o individuálním vzdělávacím plánu. Takže pro toto citlivé téma určitě za všech okolností volíme osobní rozhovor, obzvlášť v těch počátečních fázích, když potom se, řekněme, dolaďují nějaké detaily, případně jde třeba o výsledek vyšetření v té pedagogicko-psychologické poradně, tak samozřejmě už můžeme zvolit e-mail, anebo třeba v tomto případě i ten telefon. Co se týká omlouvání zameškaných hodin, což je asi jedno z nejběžnějších témat komunikace učitele nebo třídního učitele a rodiče, tak určitě proto je nejvhodnější e-mail, případně tedy později, když ten rodič vlastně sděluje důvod té absence zameškání hodin žáka, tak pak tedy například omluvní list, případně nějaká elektronická matrika, jako jsou třeba bakaláři nebo ta škola online. A zase, pokud máte ta pravidla tak nastavená a ta důvěra obou straná tam je, tak můžete tedy zase zvolit třeba ten mobil nebo Messenger, WhatsApp a tak dále. Jenom taková poznámka, což málo kdo ví, rodiče neomlouvají absenci, rodiče pouze v škole sdělují důvod absence a omlouvá až potom škola.
Co se týká nějakých informačních schůzek mezi rodiči a třídními učiteli, tak jak už název napovídá, pochopitelně tam je tedy nejlepší, nejvhodnější to osobní setkání. Nicméně v současné době, řekl bych, den ze dne víc a víc se tyto osobní schůzky informační vlastně přesouvají do té online podoby. Co se týká spolupráce žáka s jinými vyučujícími, což mnohdy může být třeba nějaká zhoršená komunikace žáka s jinými vyučujícími, což je velmi citlivé a ne úplně jednoduché téma, tak je ideální, když zase si rodiče pozvete do školy, obzvlášť když ta situace třeba přeroste i v nějaké větší problémy. V první fázi můžete pochopitelně sdělit tyto informace mailem, ale pro tuto záležitost spolupráce žáka s jinými vyučujícími určitě není vhodné řešit tuto záležitost telefonicky, případně nějakou zprávu SMS-kou nebo přes WhatsApp. Velice časté a poměrně důležité téma je chování žáků, případně kázeňské problémy žáků a jejich prevence. Pokud se jedná o žáka, jehož nejste třídním učitelem, což asi se stane poměrně často, tak určitě nikdy za žádných okolností neobcházejte jeho třídního učitele, případně výchovného poradce, a rovněž je vhodné o těchto problémech informovat vedení školy. Ne třeba nutně ředitele, ale určitě třeba zástupce ředitele. V první fázi stačí, když informujete rodiče e-mailem, později je pochopitelně vhodnější osobní setkání. Telefon ani zprávy v této záležitosti příliš vhodné nejsou. No a na závěr, aby jsme skončili něčím optimistickým, tak prospěch žáků nebo nějaké ocenění žáků je rovněž lepší řešit e-mailem než telefonicky, případně tou osobní schůzkou, když se jedná o něco významnějšího. Tak, děkuji. No a tady máme vlastně druhy komunikace s rodiči, způsoby komunikace, jak s rodiči komunikujeme. Já už jsem vlastně tyhle ty způsoby komunikace zmiňoval v té právě skončené fázi, vlastně důvody, proč s rodiči komunikujeme. U každého toho důvodu si řekneme, nebo u každého toho způsobu si řekneme vlastně výhody a pak určitá úskalí, případně rizika. Takovým jak nejvyšším stupněm vlastně komunikace s rodiči je tedy to, je to osobní setkání. Výhody jsou evidentní, nemůže vlastně při tom osobním setkání dojít k nějakému informačnímu šumu. Není možné, aby si rodič třeba špatně vysvětlil to, co vy napíšete v e-mailu nebo třeba v nějaké zprávě. To se stane daleko méně pravděpodobně při nějakém osobním setkání. Pochopitelně při tom osobním setkání, při té osobní komunikaci hrají roli i gesta, třeba mimika a tak dále. A to je zase věc, kterou vy po tom e-mailu logicky nemůžete využít. Osobní komunikace s rodiči, osobní schůzka je na druhou stranu časově velice náročná. Je samozřejmě i náročná příprava na ní. Pochopitelně, že rodič nemá vždycky čas, nebo vy taky třeba nemusíte mít vždycky čas. A samozřejmě při tom osobním setkání se může stát, že člověk snáze podlehne emocím, chce to zkušenosti a pochopitelně není na tom vůbec nic špatného, když se na to osobní setkání připravíte. Třeba i, že se zeptáte učitelů, kteří na vaší škole působí déle, jaké mají s tím, kterým konkrétním rodičem zkušenosti. Co se týká telefonického setkání, tak tam je pochopitelně výhoda v tom, že můžete reagovat rychle na to, omlouvám se, co vám ten rodič sdělí, můžete rychle odpovědět. Na druhou stranu je samozřejmě riziko, že rodič zrovna nebude napřímu, že vám ten telefon nezvedne. A pak je taky pochopitelně otázka, vlastně jaký telefon na tu komunikaci použít. Určitě není vhodné a příliš často se nedoporučuje dávat rodiči své vlastní osobní telefonní číslo.
Na druhou stranu, ne každý má třeba v kabinetě telefon a komunikovat s rodiči přes pevnou linku ze sborovny není úplně nejvhodnější. Pro tuto situaci je pochopitelně ideální, když máte ve škole nějaký služební mobilní telefon, ale to samozřejmě není úplně vždycky. Nevýhodou taky je, že ten telefonát není průkazný. To znamená, vy nemáte vlastně nějak doložitelné to, o čem a jak jste s tím rodičem komunikovali. Takže v tomto případě samozřejmě, když se jedná o něco složitějšího, citlivějšího, tak je lepší zvolit e-mail. Ale zase je to ten telefon, ta vlastně nejrychlejší okamžitý způsob komunikace. Co se týká e-mailu, tak tady máte samozřejmě obrovskou výhodu v tom, že si můžete v klidu promyslet, co tomu rodiči konkrétně napíšete. Můžete požádat třeba o pomoc zkušenějšího kolegu a máte teda pochopitelně na vše dost času i na odpověď případnou toho rodiče. Co je samozřejmě úskalý, tak když ten rodič třeba reaguje okamžitě, tak vy se třeba můžete nechat unést emocemi a můžete mu okamžitě odpovědět, aniž byste si to zavčas rozmysleli. A pak se taková e-mailová komunikace může zvrhnout v podstatě v klasické četování, což není samozřejmě úplně ideální. Dalším problémem může být taky to, že rodič ne vždycky je napřímo, ne každý má na svém chytrém telefonu nastaveno, že si může ty e-maily přečíst okamžitě. A mnohdy se rodiče dostanou samozřejmě k tomu e-mailu až večer. Vždycky určitě, když třeba budete třídní učitelé a budete posílat rodičům, řekněme, pozvánku na třídní schůzky nebo nějakou hromadnou informaci, tak za všech okolností, a to vám určitě na škole taky říkají, vždycky používejte skryté kopie. Protože poslat v dnešní době kontakty na všechny rodiče všem, tak může být problém. Z těch 25 rodičů to 24 nebude vadit, tomu jednomu to vadit bude a můžete se opravdu dostat do problému, takže na to určitě pozor. A na co si případně taky dávejte pozor, určitě znáte spoustu veselých historik na toto téma, dávejte si pozor, jestli klikáte na odpovědět nebo na odpovědět všem. I to vás může dostat do poměrně složitých situací. No, co se týká SMS-ek, WhatsAppu, případně Messengeru, tak určitě nezdělovat nějaké důležité, závažné, citlivé informace, protože přece jenom SMSky, WhatsApp, Messenger může to působit nějakým způsobem nevhodně anebo třeba nedůstojně. Pokud máte ve školních pravidlech nebo v nějakém etickém kodexu komunikačním školy nastaveno, že komunikovat přes mobil, komunikovat přes Messenger, WhatsApp je v pořádku, tak proč ne? Je to opravdu nejefektivnější, nejrychlejší způsob komunikace, ale samozřejmě záleží na tom, jak to máte s tou důvěrou. A určitě se taky informujte o tom, jak vlastně máte ve škole nastavenou třeba i rychlost komunikace. Jestli třeba musíte odpovědět ještě ten den, anebo stačí třeba druhý den, anebo třeba jsou školy, kdy to mají nastavené tak, že musíte třeba odpovědět do 3 dnů. I kdyby to třeba měla být jenom odpověď, nezlobte se, řeším teďka jiné věci, ozvu se třeba za 2 dny, tak určitě co nejdřív reagovat. Případně ten dotaz třeba přeposlat někomu kompetentnímu, když si s tím nevíte rady. Taky je poměrně zásadní nastavit si ve škole, dokdy vlastně vy večer můžete, nebo je vhodné, abyste třeba na e-mail nebo na nějaké zprávy odpovídali. Jsou školy, kde třeba mají jednoznačně určené, že učitelé by neměli překračovat třeba 17. hodinu odpolední komunikaci. Protože potom, když někdo odpovídá třeba v 8-9 večer a zbytek učitelů jasně dodržuje, že odpovídá třeba do 5, tak pak ten, který odpovídá jenom do těch 5, jak je to stanovené, tak je třeba ten špatný. Zatímco ty ostatní jsou považováni za lépe komunikující učitele a přitom třeba poruší nějaká pravidla. Ale zase je to vždycky o tom, jak je to konkrétně v té škole nastavené. No, co se týká třeba bakalářů nebo školy online nebo ostatních jiných způsobů této oficiální školní komunikace, tak určitě výhodou je, že to je oficiální informační kanál. Vlastně výhody jsou podobné jako v případě e-mailu, ale i z vlastní zkušenosti vám můžu říct, že zdaleka ne všichni rodiče třeba
přes ty bakaláře nebo přes tu školu online komunikují. Naprostá většina z nich to využívá pouze a jenom třeba pro omlouvání absencí a už si třeba nečtou ty konkrétní zprávy. Jinak vlastně obecně, co se týká e-mailu, veškerých zpráv bakalářů a tak dále, tak v podstatě výhoda i nevýhoda je to, že to, co se jednou napíše, tak už nejde smazat. Vy máte výhodu, že to můžete doložit, že jste s těmi rodiči komunikovali. Na druhou stranu, když napíšete něco nevhodného, tak to může samozřejmě i prokázat ten rodič. Co se týká webových stránek školy nebo třídy, tak zase výhoda, že si to můžete v klidu rozmyslet, jsou to oficiální informační zdroje školy nebo třídy, ale pochopitelně, že nevýhoda je v tom, že když něco napíšete na webové stránky školy nebo třídy, tak na to ten rodič nemůže reagovat. Takže to není úplně o klasické komunikaci, ale obecně jenom o sdělování vlastně informací z vaší strany ke straně těch rodičů. No a na závěr dva takové protipóly, v podstatě extrémy, a to je na jedné straně pošta, na druhé straně datová schránka. Pošta, to už je dneska opravdu, už je velký retro, to si nedovedu představit, že by někdo posílal dopisem nebo korespondenčním lístkem, to možná mnozí z vás ani neví, co je, nějakou zásadní informaci o škole. Takže poštou opravdu posíláme třeba, to se samozřejmě řadových učitelů netýká, třeba ředitelské důtky nebo něco podobného, ale určitě ne informaci třeba o tom, že škola jede, třída jede na nějaký výlet. Na druhé straně máme datovou schránku, což je určitě oficiální a velmi bezpečný způsob komunikace moderní, ale samozřejmě zase nevýhoda je evidentní datovou schránku. Má skutečně málo který rodič a když škola komunikuje s rodiči přes datovou schránku, protože i takové situace mohou být, tak je to většinou, spíš se to týká vedení školy, než by se to týkalo jednotlivých učitelů. Tak poprosím další slide. Co se týká forem komunikace s rodiči, tak o třídních schůzkách ještě dnes bude řeč. Co se týká třídních schůzek, tak to je asi pořád takový nejběžnější způsob komunikace nebo nejběžnější forma komunikace třídního učitele s rodiči. O něco méně časté, ale poměrně efektivní, protože tam můžete řešit důvěrnější témata, tak je konzultace rodič-učitel, anebo takzvaná tripartita, to je tedy učitel, rodič a žák. Jsou školy a přijde mi to docela asi takové nejefektivnější řešení, kdy třeba mají v průběhu školního roku několik třídních schůzek a k tomu třeba i nějakou tu tripartitu. A nepravidelně třeba ty konzultace. Poprosím o další slide. Děkuju. Teď v podstatě shrnuju to, co tady už zaznělo, takže takové obecné zásady a výchozí teze komunikace. Věřím, že spousta škol už má dneska nějaký komunikační kodex mezi učiteli a rodiči. Ideálně, když ten komunikační kodex vznikne za asistence jak školy, tak těch rodičů. Samozřejmě komunikace je založena na důvěře a respektu. Je určitě vhodné komunikovat věcným tónem, samozřejmě záleží na vztahu, jaký s těmi rodiči máte, ale příliš neformální způsob komunikace obvykle není úplně nejvhodnější. Tady máme teda těch 24 hodin, což už jsem zmínil, ale samozřejmě záleží, jak to máte ve škole nastavené. Někde to může být 24 hodin, někde to může být třeba 3 dny, ale samozřejmě čím dříve, tím lépe. A určitě je vhodné třeba jenom odpovědět, ozvu se vám později. No, pokud řešené téma nespadá do vaší kompetence, předejte podnět jiné osobě v rámci zvyklostí školy opět. To znamená výchovný poradce, vedení školy, podobně. Určitě neobcházet třídního učitele, neobcházet výchovného poradce, už vůbec ne nikoho z vedení školy. Své osobní telefonní číslo sdělujte rodičům na základě vlastního rozhodnutí a vám můžu vřele doporučit ho nezdělovat. Je to opravdu poměrně ne snad přímo nebezpečné, ale není to dost často šťastné řešení sdělovat své osobní telefonní číslo rodičům. Nikdy nevíte, kdo vám pak bude v 11 večer volat. Tak děkuju. Druhý slide, máme pokračování toho prvního. Další body. Jestli sdělíte rodičům své vlastní telefonní číslo, to je opravdu na vás, ale určitě nikdy nepředávajte kontakty na jiné rodiče, to už vůbec ne, a ani ne na ostatní učitele. Respektive samozřejmě můžete
sdělit číslo do kabinetu nebo do sborovny, případně služební e-mail, ale určitě ne osobní e-mail ani osobní telefon. Hromadný e-mail posílejte ve skryté kopii, to už jsem říkal. Nevyplatí se rozhodně řešit situace takzvaně za běhu. Pokud za vámi rodič přijde do školy, což mám pocit, že je dneska už téměř vyloučené, a vy zrovna nemáte čas, nebo i kdybyste ten čas měli a tušíte, že to jednání úplně není jednoduché, tak mu slušně říct, že teď se mu nemůžete věnovat, že musíte jít třeba do hodiny suplovat nebo dělat si přípravy a ať se vám ozve a že se domluvíte na nějakém termínu osobní schůzky a tím minimálně získáte čas třeba na přípravu na tu osobní schůzku. Další bod je velice citlivý a na to si určitě dávejte pozor. Informace o dětech podávejte pouze zákonným zástupcům. Poměrně často se dostanete do situace, ať už třídní nebo netřídní, budete pracovat s dětmi, jejichž rodiče jsou třeba rozvedeni. A může se i stát, že třeba jeden z rodičů má přímo soudně zakázáno dostávat informace o svém dítěti. Je to možné. A pak si taky dávejte pozor, abyste třeba nezdělovali informace novému partnerovi jednomu z rodičů. To by taky mohl být problém. Při písemném styku používejte hlavičkový papír, pokud ho tedy škola má. Pokud ho škola nemá, tak by ho určitě měla vytvořit. A pokud vlastně posíláte něco tedy oficiálně poštou, tak na hlavičkovém papíře, ale to se většinou spíš týká toho vedení školy. Rozlište osobní a školní komunikaci, samozřejmě. Jak není vhodné dávat osobní telefonní číslo, tak není vhodné dávat i osobní e-mail. Tak a já poprosím o další slide a zároveň předávám slovo své kolegyni Věrce. Tak, děkuji za slovo, děkuji Liborovi a já bych teď se věnovala dalšímu tématu. Tak jak už Libor avizoval, budeme se bavit o tom, jak se připravit na schůzku s rodiči. Bude to jeden blok a pak ještě budu mluvit o tom, jak se připravit na konzultaci s rodičem. Samozřejmě to už jste slyšeli, jaký je mezi tím rozdíl, takže pojďme na ty třídní schůzky. Bude to tedy doporučení provedení třídní schůzky. Samozřejmě, že i tady na třídní schůzce je potřeba dodržovat obecná pravidla komunikace. O tom Libor hodně mluvil a já z toho ještě vypíchnu. Jakmile se dostáváme před rodiče, vždycky je velice vhodné se postarat o dobrý začátek. Jakmile vstoupíte pozitivně do té třídy, pozitivně na rodiče zapůsobíte, tak celá ta komunikace následující je pro vás mnohem, mnohem jednodušší. Abyste vlastně zabránili tomu, že budete zbytečně třeba nervózní nebo na něco zapomenete, je potřeba si vše pořádně připravit. Ať už si uděláte nějaký scénář konkrétní, nebo si to uděláte v bodech, připravíte si to na papír nebo do nějaké prezentace, nebo přímo připravíte pro rodiče nějakých bodech i nějaký písemný materiál, aby si třeba do toho rodiče mohli zapisovat. To je úplně jedno, ale důležité je, aby to pro vás byla taková berlička, která vás udrží v té struktuře vaší připravené toho průběhu té třídní schůzky. Pokud budete mluvit na rodiče, na všechny, tak jak se vám sejdou ve třídě, určitě je nutné mluvit jen o věcech, které se týkají celé třídy nebo většiny třídy. Tak jak říkal Libor, určitě se vyvarujte toho, že byste se nechali manipulovat do toho, že byste mluvili o jednom žákovi nebo o nějakém konfliktu mezi žáky před ostatními rodiči. Tohle opravdu, na to si dejte velký pozor. Do třídy vstupujte optimisticky, vůči rodičům buďte zdvořilí, ale zase na druhou stranu velmi profesionální. Nestěžujte si takové ty, víte, on nám zřizovatel dává málo peněz a to víte my jako tady pod tímto vedením a takové ty věci, které rodiče vůbec nezajímají. Rodič přichází na tu třídní schůzku a chce vnímat, že učitel jeho dítěte je zapálený pro práci, že mu na jeho dítěti záleží, že vlastně pracuje na 100% pro jeho dítě. A ty ostatní věci, které vlastně okolo jsou, tak ty ho nezajímají a ani to nedělá dobrý obraz o té škole.
Pokud vznikne v průběhu toho, kdy vlastně vy máte připravenou strukturu, nějaký dotaz, který by vás odvedl od té struktury, tak si ho určitě poznamenujte velice slušně rodičům, sdělte děkuji za váš dotaz, já se mu budu věnovat v průběhu nebo třeba na konci. Můžete i třeba udělat takové to parkoviště, kdy dáte rodičům lístečky a oni můžou třeba si svůj dotaz zapsat a dát ho někam na nástěnku nebo si ho připravit, když je ta schůzka vedená online, může ho zaparkovat zatím do chatu a vy se mu věnujte až ve chvíli, kdy vám na to v rámci té schůzky přijde čas. Samozřejmě dopřejte rodičům dostatek prostoru, když tam vlastně vstoupíte a teď byste jeli jeden bod za druhým, tak vlastně ono by jim potom zapadly ty důležité informace do toho vašeho monologu. Tak a teď se pojďme podívat, co je potřeba si před takovou třídní schůzkou připravit. Určitě nepodceňte ani pozvánku, už vlastně ten zdvořilý, případně nějaký přátelský tón nebo i nějaký hravý nebo motivovaný nějakou akcí té třídy nebo nějakým symbolem, které charakterizuje tu danou třídu. Určitě tam může na té pozvánce být, určitě to vytvoří takovou jakoby už milou atmosféru toho pozvání. Připravte si program. Ten program určitě netvořte na začátku sami. Určitě my třeba to máme tak, že vždycky, než jsou třídní schůzky, tak se všichni sejdeme a sdělujeme si, co vlastně v tom období chceme rodičům říct, takže si všichni zapisujeme poznámky. Já jako ředitelka školy řeknu ty důležité body, které chci, aby učitelé sdělili rodičům za školu a každý učitel si pak připravuje svůj program, ale sdílí to vzájemně s kolegy, aby na nic nezapomněli. Ty informace si samozřejmě připravujte písemně, může si je rodič odnést, tak jak jsem říkala. Důležitá věc, byť se to jeví jako, že to až tak důležité není, ale je příprava třídy. To, že třeba děti dopoledne uklidí třídu, že tam připraví nějaké své práce, že tam vystavíte nějaké vaše úspěchy, nějaké výstupy z projektů, že si připravíte rozložení toho sezení, jestli budou rodiče sedět tak jako žáci třeba v těch odděleních, nebo vytvoříte ze židlí nějaký kruh, vytvoříte hnízda. Záleží samozřejmě na zvyklostech školy, ale my třeba opravdu třídní schůzky vedeme v kruhu s rodiči a vím, že to vytváří už zase jakoby takový ten komunitní způsob jednání. Zvažte případně pohoštění, určitě pro rodiče nic nepečte, ale je vhodné, aby tam třeba někde v rohu byl stoleček, kde by mohli mít rodiče vodu, sklenky, případně měli možnost si udělat kávu, samozřejmě záleží na vás, to může uvolnit atmosféru, ale ono to může být také tak, že dopoledne v rámci nějakého projektu připravíte pro rodiče pohoštění, ale společně třeba s dětmi. Nebo nějaký dáreček, nebo se třeba dopoledne opravdu domluvíte s dětmi, co by mělo na těch lavicích třeba pro ty rodiče být vystaveno. Je to i takové to, že vlastně ten rodič tam nachází stopy toho svého dítěte. Jeho to zajímá určitě, když půjde a budou tam výtvory těch dětí, tak bude hledat ten výtvor toho jeho dítěte. Tak a jsme na zahájení třídní schůzky. Je to úsměvné, ale je potřeba i si na začátku zkontrolovat oděv, jestli nám někde něco netrčí, jestli jsme sami se sebou spokojeni, že vycházíme s určitou sebejistotou do té třídy. Chvilinku počkejte na váš oční kontakt. Určitě není úplně nutné hned vcházet a hned na rodiče začít chrlit. Pokud jste úplně nový pro vaše rodiče, tak je potřeba se představit. Říkáte své jméno, můžete o sobě i říct třeba, jak dlouhou máte praxi, co vás třeba na té práci těší, něco o sobě, co by vás těm rodičům přiblížilo. Nezapomeňte rozhodně rodiče přivítat, třeba jim říct, že si vážíte toho, že přišli, že věnovali čas tomuto setkání. A to je ta úvodní věta, o které bych chtěla mluvit v tom dalším bodu. Je moc fajn, když si na začátek připravíte nějakou takovou úvodní jakoby rozehřívací větu. Jsem ráda, že vás tady vidím.
mohu říct, že v této třídě se nám podařilo to a to. Chodím sem ráda do té třídy, těší mě, že mohu s vašimi dětmi spolupracovat. Vážím si toho, že jste mi svěřili to nejcennější, co máte, vaše dítě. A další věty, které by vám nějak pomohly tu atmosféru tak jako naladit. Pak samozřejmě určitě vysvětlete, o čem budete hovořit. Ten obsah můžete promítnout, můžete ho zapsat na tabli, můžete ho tam mít připravený na flipchartu. Je to samozřejmě na vás, jak si tyhle ty body připravíte. Pak už samozřejmě se rozběhne ta třídní schůzka, vy máte dobře promyšlený program, který jste třeba zkonzultovali s kolegy nebo s vaším uvádějícím učitelem. To určitě nepodceňte, protože samozřejmě ty zkušenosti, které vám může váš uvádějící učitel poskytnout, jsou v tomhle ohledu velmi důležité. Začínejte pozitivně, o dětech mluvte hezky. Oceňujte, co se vám podařilo. Určitě zapřemýšlejte, co za poslední období toho nejkratšího doby před tou schůzkou, na čem jste pracovali s dětmi, co se vám povedlo, nebo na co se chystáte, co připravujete. Ať je taková ta ledolamka, která by tady mohla nastavit hezkou atmosféru. Pokud cítíte, že ta schůzka sebou ponese i nějakou konfliktní nebo diskutabilní část, tak ji určitě nedávejte na začátek. Schovejte si to až určitě tak za polovinu toho setkání. Pokud je něco důležité, co potřebujete, aby ten rodič opravdu si jakoby odnesl buď v hlavě nebo zapsané, tak to opakujte. Opakujte, ale ne stejnými slovy. Určitě to, když to jakoby znovu parafrázujete, tak to nečtěte, ale znova to jakoby zopakujte jinými slovy. Nechte jim dostatek času na střebávání a pozor si dejte na nějaké dlouhé monology. Pokud je vám to vlastní, určitě se nebojte vložit i nějak jako být přívětivý, použít humor, takže to určitě se toho nemusíte bát. Kdyby přesto v rámci té třídní schůzky přišly nějaké námitky, připomínky, pokud je očekáváte, je to samozřejmě mnohem snazší, protože vy si zase na to připravíte. Připravíte se buď s uvádějícím učitelem, připravíte si nějaké argumenty, připravíte si materiály, které by to třeba mohly nějak zdokladovat, nebo si necháte poradit, jak v takovém případě postupovat od zkušených kolegů. Pokud zjistíte, že opravdu vás třeba rodiče upozornili na nějakou chybu, omyl, opravdu se vůbec neváhejte za to omluvit, jsme jenom lidi a vy tím získáváte tvář. Samozřejmě je to tak, ano, tohle mi uteklo, pokusím se o nápravu, můžete se ale i rodičů zeptat, jak by to pro ně bylo vhodné to třeba sdělit dětem, jak to nějak napravit, jo, samozřejmě záleží, o čem se bavíte. Pokud by na vás někdo zaútočil, tak vy rozhodně v té odpovědi nereagujte na toho člověka, ale mluvte o té dané věci, aby to bylo odosobněné. Je to vlastně taková ta popisná zpětná vazba. Přesto ale, i kdyby se došlo k nějakému konfliktu, tak vy si udržujte řídící pozici, protože vy tu schůzku vedete, vy vedete ten rozhovor. Kdybyste se dostali do úzkých, absolutně není nic proti ničemu a je to velmi vhodné, abyste odročili to jednání. Abyste řekli, na tohle se potřebuju zamyslet, potřebuju se na to připravit, potřebuju to probrat s vedením školy, s výchovným poradcem, s kolegy, můžeme se na to ještě sejít, nebo zapíšu si tuhletu námitku, já si ji zpracuju a dám vám třeba e-mailem vědět, jak v tom bude škola postupovat. Určitě se nenechte manipulovat do něčeho, co byste museli teď řešit bez nějaké hlubší přípravy. A pokud očekáváte takovou nějakou náročnější situaci, tak si tam přizvěte někoho, kdo tam bude jako host od začátku. A toho samozřejmě představte, řekněte, že tam s vámi je, pro případ, že byste potřebovali jeho podporu anebo by bylo něco, co by on mohl odpovědět rodičům za školu. Mohl by to být buď třeba zástupce, ředitel školy nebo výchovný poradce. Tak a potom tedy, jakmile máme potom sdělení, měla by proběhnout nějaká diskuze. Pokud rodiče sami s tou diskuzí nezačnou, klidně začněte vy.
Klidně řekněte, je něco, co ještě potřebujete dořešit? Nebo jak se díváte na to, že bychom jeli v zimě na lyžařský výcvik tam a tam? Co říkáte tomu, že pokud bychom byli uzavřeni jako škola, třeba budeme používat tuto platformu, co tomu říkáte? Máte dostatek počítačů a tak dále. Samozřejmě ty témata na tu diskuzi si vyvodíte z té situace u vás ve škole. Mějte na tu diskuzi nějakou tu otevírací otázku. Já jsem vám tady například napsala, máte nějaký dotaz? Bylo vám vše srozumitelné? Potřebujete ještě něco připomenout? Co byste případně ode mě ještě potřebovali? No a závěr, ten určitě nepodceňujte, určitě shrňte řečené, ještě jednou to připomeňte a pak se rozlučte a jasně ukončete schůzku. Můžete samozřejmě říct, co, kdy se ještě třeba s rodiči sejdete, co bude následovat, v jakém období třeba můžou očekávat, že další taková schůzka bude. Tak já vrátím slovo Liborovi, abychom se teď chviličku pověnovali třídnímu učiteli a hned poté bychom si řekli ještě, jak jít na konzultaci s rodičem. Tak, třídní učitel je v podstatě, když bych to řekl, tak trošku nadsazeně, tak třídní učitel je v podstatě další level učitele. Protože kromě toho, že vzdělává žáky, tak má na starosti ještě celou řadu specifických činností, které běžný učitel na starosti nemá. A to je třeba ta práce s tím třídním kolektivem. Samozřejmě každý učitel pracuje s třídním kolektivem, ale ten třídní učitel zase o něco jinak, o něco víc. A třeba takové vedení třídnických hodin, když se umí, tak to je opravdu věc třídnické hodiny, které můžou strašně té třídě tomu kolektivu pomoct. Co je bohužel daleko častější činnost třídního učitele a zdaleka ne tak zábavná a zajímavá, jako je třeba ta práce s kolektivem ty třídnické hodiny, tak to je vedení té třídnické dokumentace, které je teda bohužel čím dál tím víc, a nejenom vlastně ve funkci vedení školy, ale i vlastně ve funkci toho třídního učitele. Že dbá o bezpečnost žáků nebo řeší negativní jevy ve třídě, tak to vlastně není nic, co by ten řadový učitel, který není třídní učitel, nedělal. A samozřejmě stejně jako ostatní učitelé, tak spolupracuje s rodiči, kolegy, vedením školy a tak dále. To asi ve stručnosti jenom, co se týká třídního učitele. Věrko, já ti vrátím slovo. Ano, děkuji. Tak a pojďme na konzultace s rodiči. Samozřejmě my jsme si mluvili před chvíli o tom, jak vést třídní schůzku, kdy tam máte 20, 25, 30 rodičů, ale teď se pojďme podívat, jak to vypadá, když jsme s rodičem tváří tvář jeden na jednoho. Je vlastně potřeba, abychom zase dodržovali všechny ty obecné zásady komunikace o té pozitivitě, o tom, že začínáme mluvit nejprve o těch kladných věcech, že jsme profesionální, vstřícní a tak dále, o čem jsme mluvili před chvilku. Ale pokud je tedy konzultace, určitě zvolte vhodné místo. Není vhodné, abyste byli třeba ve sborovně v době, kdy tam proudí kolegové, rušili by vás. Určitě ve škole najdete nějaký prostor, kde můžete být s rodičem sami a zajistíte, že vás nikdo výrazně nebude rušit. Určitě je dobře, abyste si s tím rodičem sedli, abyste nestáli při konzultaci, abyste měli k dispozici všechny materiály, o kterých chcete mluvit. Předtím, než se vlastně sejdete, je potřeba si domluvit oboustranně akceptovatelný čas. Samozřejmě, že rodiči vyjdeme vstříc, ale asi jako, že když rodič bude se chtít sejít v 6 hodin večer, tak zase na to nepřistupujte vy, protože máte svoji pracovní dobu. Mějte v souladu verbální, neverbální komunikaci. Vlastně i skrytá agrese je vidět. Takže zkuste se naladit pozitivně na rodiče. Tak, jak jsem říkala, rodič vám svěřuje to nejcennější, co má. Mnohdy přichází na konzultaci s nějakými obavami. Je proto fajn mu tyhle obavy hned na začátku rozptýlit. Ideální je vlastně tu konzultaci začínat, jak se vám daří, jak vnímáte z domova školu, co byste mi rád sdělil o svém dítěti. Vlastně nechat toho rodiče nejprve promluvit. Oni, rodiče, na to velmi dobře přistoupí, hned začnou říkat, co
co jejich dítě, jak prožívá školu, jak ho to baví, jestli se sám připravuje, a ty otázky už můžete řetězit. Samozřejmě to vedete tím směrem, kterým potřebujete. Pokud je ta konzultace k matematice, tak jak vnímá matematiku, jak si plní domácí úkoly z matematiky, s jakou radostí k tomu přistupuje. A pak se pojďme podívat na to, co pro to můžete udělat vy z domova, co pro to můžu udělat já ze školy. Vytvořit s rodičem jakýsi pakt, aby vnímal, že jste tým, který vlastně pracuje pro to dítě, aby jeho dítě bylo úspěšné. Tu zpětnou vazbu podávejte správně. A zase, snažte se mluvit o věcech, snažte se mluvit o té matematice, o tom úkolu. Pokud budete mluvit o dítěti a bude v tom něco negativního, tak je vždycky jisté, že toho rodiče proti sobě stavíte. Takže i ty věci, které potřebujete sdělit, v takové ty upozorňovací, když sdělíte jakoby odosobněně, tou správnou zpětnou vazbou, popisným jazykem, tak nevyvoláte v rodiči takovéto rozechvění. Zase si samozřejmě ty body hlavní připravte písemně, zapisujte si, i když třeba potřebujete třeba jen získat čas, že vám rodič sdělí něco, co vás trošičku může třeba emotivně rozhodit, tak klidně řekněte, to je zajímavé, to si zapíšu, a tím získáte, sklidníte se, získáte čas, znovu to můžete přečíst. Rozumím tomu tak, že, a přečtete, co jste si zapsali, a rodič řekne, ano, tak to přesně je, nebo ne, já jsem to myslela víc a třeba vám to znova zopakuje. Ale vy získáváte čas na nějaké sklidnění, utřídění myšlenek. Dejte rodiči prostor, využijte techniku aktivního naslouchání. Opravdu tomu rodiči, když ten čas dáte, tak on vám mnoho věcí o svém dítěti sdělí a vy pak s nimi můžete pracovat. Tady to se chce samozřejmě obrnit trpělivostí, ale zase je potřeba respektovat ten vymezený čas, který jste si dali a který byste měli na začátku rodiči také sdělit. Takže já vás tady vítám, pojďte se posadit, máme na sebe přibližně 30 minut, je to pro vás takhle v pořádku? Ano, on vám řekne, no já mám 20 minut, dobře, věřím, že to zvládneme. Pojďme se tedy podívat na cíl našeho jednání. Samozřejmě neobvinujte, nespochybňujte to, co rodič říká. Pozor na nevyžádané rady. Ptejte se na možnosti řešení. Když rodič řekne, ale já bych potřeboval, aby to a to, aby můžete hned se ptát, a jak byste to mohli zařídit, nebo co navrhujete, co by bylo pro vás nejpřijatelnější. A pak vlastně se dozvíte, s čím ten rodič přichází. A vy se k tomu můžete buď vymezit, nebo s tím souhlasit, nebo najít nějaké společné řešení. Také nabízíte, co mohu pro vyřešení téhle situace udělat já, jak to vidíte vy z domova. A zase se vyjádříte, jestli je to pro vás přijatelné časově, já nevím, v rámci nějaké kultury školy a tak. Samozřejmě na závěr toho celého setkání nezapomeňte shrnout výstupy, domluvte si způsob podání zpětné vazby. To znamená, když se domluvíte na něčem, třeba budu dbát na to, prosím vás, paní učitelka, bych potřebovala, abyste dbala na to, aby si náš Lukáš dobře zapisoval, jaký má mít domácí úkol, tak vy třeba můžete říct, ano, budu se snažit, nebo předám to paní asistence, aby na něj dohlídla, nebo nějaký další způsob, jak to udělat. Mluvte sami za sebe. Pokud to bude zase nějaký problém, který se týká kolegy, zase mohu vám domluvit schůzku, nebo chcete se sejít přímo s kolegou, ale já tady v tuhle chvíli opravdu s ním v té třídě nejsem, když je s kolegou, nemohu vám k tomu podat, pokud k tomu nedostanete nějakou kompetenci od toho kolegy. Samozřejmě v případě zase používáte nebo využíváte podpory výchovného poradce a tak dále, ale v tu chvíli je potřeba říct rodiči, proč ho tam máte. Je to třeba proto, že kolegyně mi bude zapisovat, nebo je výchovný poradce a s vaším Lukáškem třeba více spolupracuje, může nám poradit další techniky na odstranění nějakých třeba dílčích problémů. Při komunikaci s rodiči, kdy řešíte něco, co se týká dítěte a je to vhodné, tak je velice dobře se
uplatňuje ta tripartita, o které mluvil Libor, kdy vlastně necháte mluvit i, sejdete se tedy rodič, dítě, žák a necháte mluvit dítě. Takže pojďme tady před mamkou a přede mnou říct, Lukášku, jak se ti daří ve škole, co bys potřeboval, jak se teď cítíš v rámci třídního kolektivu. Vlastně ten rodič najednou získává i na své dítě jiný pohled, protože to děcko najednou říká věci, protože ten rozhovor je veden vámi. Rodič většinou se zeptá dítěte, jak bylo ve škole dobrý. Ale tady vydáváte přesně ty otázky, kterým pomůžete to děcko otevřít před jeho rodičem, kdy dítě mluví o škole. No a nezapomeňte, že vše, co vysíláte směrem k rodičům, vytváří jejich obraz o vás a o vaší škole. Tak, takže to je tak, jako protože toho času máme vyměřený hodinku, takže by toho bylo mnoho a mnoho, co bychom s vámi ještě mohli probrat. Samozřejmě vaše dotazy, pokud nějaké jsou, zaparkujte do chatu. My jsme nicméně pro vás připravili 12 pro přípravu a realizace třídní schůzky, kterou od nás dostanete. A já teď s dovolením bych vám nazdílela i tohleto desatero, které jsme pro vás připravili, to si můžete vytisknout, můžete si ho dát do svých materiálů, potom, když chystáte třídní schůzku, můžete si jenom odčekovat, jestli všechny ty věci na tu třídní schůzku jste si připravili, nebo jestli jste na něco nezapomněli. Takže to opravdu velice letem světem. Připravte si pozvánku, termín, místnost, pohoštění, připravte si cíl, obsah setkání, sdělujte jen to, co se týká všech, pozor na dlouhé monology, představte se a tak dále a tak dále. Doporučuji tohle si vytisknout a vždycky před tou třídní schůzkou si zkontrolovat, že jsme na žádný ten bod nezapomněli a že jsme si znovu oživili to, co by ta třídní schůzka měla obsahovat. Já asi teď předám slovo Liborovi, jestli máme nějaké dotazy v chatu, Libore. Jak postupovat v případě, že rodič nereaguje na zprávy či komentáře k dítěti, učení, nezájem se přihlásit do online prostředí? Jirko, ujmeš se toho? Určitě. Tohle určitě je potřeba konzultovat s vedením školy. Tyhle ty věci, pokud se vám ve třídě dějou, je skvělé je monitorovat, hlídat si a potom probrat, ať už teda s vedením školy nebo třeba s výchovným poradcem. A potom máme další nástroje typu, že přímo rodiči zavolá nebo napíše e-mail ředitel školy a tu schůzku iniciuje on jako vedení školy a potom tedy se může vést rozhovor rodič, třídní učitel a ředitel školy. To už potom určitě, pokud je to nějaké opakované, vy jste vystříleli všechny možnosti, tak určitě postupte vyšší instanci, což je pro vás vedení školy. V krajním případě vlastně škola může kontaktovat i OSPOD. Když by opravdu se rodiče vlastně nezajímali o své dítě a vlastně rodič má i povinnost se do školy na vyzvání dostavit. Tady je dotaz. Mohu se zeptat, při jakém počtu pozitivních studentů byste dělali schůzku online, případně v jaké situaci nyní? Myslíte pozitivních, jako že mají dobrou náladu? Asi ne, co? Škoda. No, o studenty ani nejde, spíš jde o ty jejich rodiče. No, já si myslím, že my budeme mít třídní schůzky ještě v průběhu listopadu a budou 100% online teda. Já jako ředitel bych už dokonce i pedagogickou radu příští týden budu mít online. Já už ani ty učitele na tož rodiče už do školy teda zvát asi nebudu, no. Mohu se zeptat, jo. Tady jak se díváte na to, že někteří rodiče vyžadují při třídní schůzce, aby učitel daného přišel za všemi, asi hledají podporu u ostatních učitelů, rodič by měl do kabinetu za daným učitelem, ne? Děkuji. Samozřejmě záleží na zvyklostech té školy. Pokud je třídní schůzka a potřebuje něco sdělit učitel daného předmětu, třeba tělocvikář, že jedou děti na lyžařský výcvik, tak samozřejmě je vhodné, aby přišel také na tu danou schůzku. Pokud rodič chce nějakou informaci, která se týká jeho dítěte, tak je samozřejmě vhodné, aby to řešili společně tváří v tvář a potom
je třeba potřeba, aby vy, kteří vedete třídní schůzku a získáte tyhle ty potřeby od rodičů, jste slíbili nebo jste dali rodičům najevo, že teda se propojíte s tím daným učitelem a učitel vypíše konzultace, nebo dáte nějaký kontakt, tím pádem myslím tu služební e-mailovou adresu, nebo můžete samozřejmě rodičům napsat do e-mailu, kdy bude pan učitel třeba k dosažení ve svém kabinetu nebo ve třeba nějakém prostoru, kde on povede svoje konzultace. Předpokládám, že tady nejste jenom třídní učitele, že jste tady i učitele, kteří třeba třídu nemáte, anebo učíte v jiné třídě třeba dějepis, tak samozřejmě, když cítíte, že v té třídě je poptávka po vás, tak je možné ty konzultace vypsat a nebo je na zvyklosti školy, že máte nějaké konzultační hodiny, kdy za vámi rodiče mohou přijít. Tak tady málem v chatu zapadl dotaz, jak na komunikaci s rodiči dětí ve speciální škole. Jestli je nějaký tip na seminář na NPI? Ty principy jsou shodné, ať už je to speciální škola, nebo škola základní, nebo třeba škola mateřská, nebo voška, střední škola. Ty principy jsou určitě stejné. A vy to myslíte třeba tak, že máte rodiče, kteří vám nepřijíždí třeba na ty schůzky, nebo jsou to rodiče, kteří... Já vlastně nevidím důvod, proč bychom tu třídní schůzku nevyvolali stejným způsobem i na speciální škole. Libore, napadá ti něco? Já se taky nevidím důvod. Jestli to bylo myšleno tak, že třeba učíte ve speciální škole, kde vám se rodiče neúčastní schůzek, tak samozřejmě pak je dobré udělat zápis z té schůzky a rodičům rozeslat těm, kteří na schůzce nebyli. Je to vlastně, vy jste tím pádem tu informaci rodiči podali a pak můžete vyžadovat, aby třeba byla tam informace o zaplacení něčeho nebo o nějaké akci třídy a tak dále. Tak pak bych poskytla rodičům zápis a pokud potřebujete konkrétně s některým z rodičů mluvit, tak samozřejmě ta vaše iniciativa by měla být intenzivnější. Pokud je to informativní třídní schůzka, tak věřím, že by stačil i ten zápis poslaný dodatečně do mailu. Jak prosím na rodiče cizince, který nerozumí moc česky a žák je problematický, opakovaně píši, předkládám, ale bez odezvy. Určitě pozvat toho rodiče do školy, mít případně, jestli máte možnost, aby buď v daném městě tlumočníka, tak využít, nebo s rodičem, jestli umí anglicky, nebo prostě nějaký jiný jazyk, kterým se můžete domluvit, nebo připravit body písemně, které potřebujete, aby si ten rodič odnesl. A jinak si myslím, že tlumočník asi by tady na tom místě byl nejcennější. A rodiče jsou předpokládám napojeni, učí se někde jejich dítě cizí jazyk, teda mateřský, náš mateřský jazyk, to znamená češtinu, takže tam v té škole, která tyhle ty děti združuje, by vám určitě nějakého tlumočníka poskytli. Věřím, že jsou i nějaké spolky, které tlumočníky nabízejí. Určitě žádat zřizovatele, jestli by vám s tím pomohlo. Přesně tak, zřizovatele. Tak, jak řešit situaci, kdy na schůzky dorazí z 23 dětí jen 9 rodičů? Je jejich přítomnost nějak vymahatelná? No, jak už jsem řekl, to je povinnost rodičů vlastně na to vyzvání do té školy přijít. No. Tak a je to ve školním řádu, jo? Podívejte se do školního řádu, protože tam máte práva a povinnosti rodičů a jedna z těch povinností je i na pozvání školy se dostavit na setkání. Je tedy potřeba s těmi rodiči pracovat i v tom slova smyslu, že jim třeba ten výňatek toho školního řádu potom pošlete a neposílejte jenom ty povinnosti, klidně pošlete i ty práva. Je to v případě, že vám ty rodiče na schůzky nedochází a ani s vámi nekomunikují e-mailem nebo nepřijdou na konzultaci a vy potřebujete s nimi mluvit, tak zase poskytnout tuhletu informaci vedení školy a vedení školy by mělo rodiče kontaktovat, aby se do školy dostavili.
Ještě tady, prosím tě, nezlob se, ještě tady, ano, jsme ve vyloučené lokalitě, tak jo. To jsme si mysleli, uvidím po nástupu v lednu, jdu z klasické ze vedení, mě upozornil, snažím se to trochu předpřipravit. Asi se tím úplně netrapte, nečerpejte energii tam, kde potřebujete ji na mnoho jiných věcí. Pokud na informativní třídní schůzku vám dorazí část rodičů, jednejte s nimi prostě velmi blídně, zase je oceňte za to, že přišli, udělejte zápis a ten pošlete zbylé části rodičů, ale asi pokud je to informativní schůzka, není to něco, že potřebujete rodiče na konkrétní řešení daného problému, tak tím se a asi... To bylo vlastně pokračování komunikace na ty rodiče, který nerozumí česky. Jo, aha, rozumím. Nicméně odpověď v podstatě jako stejná, že jo, nemá cenu asi plýtvat energii teďka. Jak postupovat, když se rodič nedostaví ani na vyzvání vedení školy? No to potom už vlastně kontaktovat ten odbor sociálně právní ochrany dítěte OSPOD. Tam už jiná možnost asi není. Rodič má povinnost se do té školy dostavit a vlastně být informován o vzdělávacích pokrocích svého dítěte, případně i nějakých sporných věcí, které potřebujete řešit. Takže potom samozřejmě jde, že se rodiči posílá doporučený dopis jako výzva na setkání, kdy vy potom, když byste, jak říkal Libor, jste kontaktovali OSPOD, tak musíte mít nějaké podklady, že jste toho rodiče, ať už je to e-mailová korespondence, nebo tady nějaký ten lístek z pošty dodací, že jste posílali doporučeně pozvání do školy. Takže to je teda potom, samozřejmě to jsou těžké chvíle, ale tady vám opravdu musí pomoct vedení školy, případně teda OSPOD. Tak jo, tak my vám strašně moc děkujeme, ne strašně, ale moc děkujeme za to, že jste tady s námi byli, že jste se zajímali o tohle téma. Moc nás těšilo. Držíme vám palce, abyste zvládli třídní schůzky, aby byly samé radostné zážitky, abyste si užili tu spolupráci s rodičem. A jak jsem říkala na začátku, rodiče je potřeba brát jako partnery a pokud jsou dostatečně informováni, tak si odstraníte spoustu konfliktních situací dopředu. Mějte se moc hezky a nashledanou. Mějte se krásně, hezký večer, nashledanou.